1982 nám ještě Radku přijedou Tomáš Karpfinger a Jan Klap, kteří se nám někde zdrželi, ale jsme rádi, že Radku nakonec našli. Můžeme i tohle auto odstartovat ještě v rámci Rally Historic Legend. Takže držíme palce i téhle dvojici, aby se jim povedla letošní Star Rally Historic z kategorie Legend, je to už 12. ročník. Pan zástupce ředitele nám tam trošku strčil do toho panelu. Jsem to opravdu má číslo 82, takže je to z Tomáše Karpfingera a Jana Klapa, kteří se taky po nějakých ústrkách, nebylo to jednoduché pro ně, viděli jsme, že v jednu chvíli už nám na vítězové skoro ani nemohli odstartovat, nakonec vyrazili na trať, už když se nám tam téměř proháněli diváci, ale všechno dobře dopadlo a nemuseli jenom rozhánět, máme diváky poslušné a vzorné, tak se kluci svezli. A auto je na cílové rampě a to je hlavní. Tomáš Karpfinger a Jan Klap. No a nevíme, zda máme ještě nějaké další
účastníky Legend. Prvodně ráno, tahle posádka pojede.